Stalo se vám někdy, že jste vstali ráno z postele a říkali jste si, tyjo, něco není správně, nebo něco je jinak. Přesně o tomhle je tahle hra, protože v téhle hře jste plátek chleba. To je celý, v téhle hře jste plátek chleba. Prostě to je váš život. A vaším jediným životním smyslem je dostat se z obyčejného plátku chleba na toast. Musíte se opít, musíte se sami opít, váš majitel vás tady nechal, ubíhají vám drahocený vteřiny. Má to extrémně retardovaný ovládání tahle hra, což si myslím, že je jejím hlavním prostě. O můj bože, o máslo, lidi, my jsme rozbili máslo. Máslo je krásný, ale promiň máslo, já mám trošku větší cíle v životě. Mimochodem, hraju to na ovladači tady tu hru, ale ani zdaleka to neubírá na obtížnosti téhle hře, jo. Prostě to ovládáte těm, ovládáte jednotlivý části. Wow. O ne, lidi, my se musíme držet poživatelný. Dobře, musíme vylíst nahoru. To je těžký. Drž se. Nahoře vidíte grip, který si musím držet. No a teď já pojď, to zvládneš. Tady. OK, otoč se nahoru. Druhý levý tlačítko. O můj bože, já to nezvládnu. Který to je? Tohle. O, jsem nahoře. A nahoře máme, totiž vlevo nahoře máme edibilitu, která nám značí to, jestli jako jsme ještě poživatelní, protože samozřejmě se nemůžeme prostě přetvořit na toast a být nepoživatelný. Ale můžeme na sebe plásnout trošku šunky. O, ano, počkej, já si můžu permanentně k sobě připnout. Co se děje? Proč jsem nepoživatelný? Aha, tam jsou nějaký mravenci. OK, tak na to musím dávat bacha. Dobře, kde máme vlastně troubu? Kde je vlastně něco, na čem se můžeme opíct? Až tamhle je toustovač, až takhle vzadu. OK. Já bych to viděl tak, lidi, že to převezeme po ledničce. Aha, co vy na to, lidi, teda chleby jsem chtěl říct. O, Jenga? Nějaká Jenga tady? Počkej. OK, jdem nahoru. Jenga life! OK, 75% poživatelnosti. Tak a já teď zkusím, RT to je pravý dolní, dobře. Zkusím vlíst na ledničku, lidi. OK, ty vole, já jsem takový parkourista v tomhle. Je tady ten parkour jde líp než v reálu. O můj bože, OK, ztrácíme pomalu listě grip. OK. O fuj, lidi, vidíte, co na sobě mám za humusy? Já na sobě mám kusy mravenců, to je nechutný. Ne. Jen nebudu lhát, to je trochu blbý. Okay, musíme poniknout nějaký YOLO útok. Dobrý. Držíme se v lednici, nebo spíš na lednici, sakra práce. Počkej, pojď, šoupni se. Lidi, ten chleba v sobě má duši mimochodem. O ne. Ok, to je špatný. Oh! Prosím, chytni se. Oh, yes. Ok, tak to nesmíme podělat. Teď se musíme, ježiš, já se tak těším, až se opeču. Oh! Absolutně nevím, jak se mám dostat tady. Zkusíme se takhle vysunout. Chytni se něčeho vedry. OK, absolutně nevidím, kde jsem. Teda chlebe. OK, chlebíku. Ne, to mi nedělej. OK, to zvládneš. Vidíte ty pleje, lidi? Oh, můj bože, já jsem ten, říkejte mi, chleba tady. A nahoru. Ne, toto ne. Já mám 3% poživatelnosti, já jsem spadnul do dřezu. Tak to je špatný, to je dost špatný, ok, zkusíme to tady vzít potý. Počkej, CLTRT, to jsou spodní, dobrý. O, oh, to je progres, baby, pojď, někam jdeme, ok, dobrý, nespadli jsme do hrnce. No a teď absolutně nevím, možná vím, čověče, jak se dostat úplně tamhle na druhou stranu. Ještě jsme se chytili střepu. Tak teď to budeme muset asi přeskočit tady na tu zeď, jo, lidi, máme fakt 3% životu. Oh můj bože, tak tohle bylo jolo. Já jsem takový spider chleba, hej. Já absolutně nevím, jaký tlačítka mačkám, ale funguje to. Tohle je mimochodem úplně první level v té hře, jo, až tady začne něco těžkého, tak to bude konec můj. Oh, wow. Yes, takový play, ani nevím, co to bylo za zvukový efekt. Tak, počkej, a teď jak se dostanu do toho toastru? Můžete se tam můžete jako připnout i permanentně, počkej, takže tyhle dvě zmačknem, tak tady potřebujeme, no, ne, už jsem tam byl, oh yes, ok, jsme tam připevněný, možná bychom to měli, ok, už jsme skoro nahoře, oh, já jsem se sekl, já se teďka nemám jak dostat odsud pryč, ne, tohle bude těžší, než jsem si myslel se dostat do toho toustovače, jsem si myslel, že to by měla být ta nejen, oh, už jsme skoro tam, pojď, nasoukej se tam, už na mě jde teplo, lidi, už na mě jde teplo, tak chce nám trpělivost, tak se nám, kámo, strš. OK, můžeme se malinko tady povodrazit. A teď, když zmáčneme všechny, tak to nám pomůže? Ne, to nám nepomůže, my se potřebujeme dostat přímo dovnitř. OK, to je v pořádku. Tam bychom teď mohli spadnout. Možná bychom mohli zmáčknout tyhle ty. Ne, ty druhý. Takhle. Jo, ne, to nepůjde. Ne, já jsem spadl opět do prčic. OK. Že tohle není zdravý. Přestaň. Hele, rozmyslím si, co ve svém životě chceš, kamaráde, jo. Protože teď už tam seš prakticky, o můj bože, lidi, já už to dělám 6 minut. Ne! Ne!
To si děláte srandu, já to musím dělat znova. O ne, to je takový peklo tohle, jakmile jednou spadne, jakmile jste jednou nepoživatelný, tak už vás nikdo nechce. No dobře, tak jo, tak fajn. O wow, okej, tohle si, víte co, tohle si budu pamatovat. Tohle si budu fakt dobře pamatovat. Doufám, že další majitel si bude pěkně vážit toho, co jsem. Okej, opět se setkáváme, toustovači. Pekelnej toustovač, tak jo. Upřímně, fakt si myslím, ne, tohle nebude nejlepší strana, jak se tam dostat. Ok, toustovače se nesmí podceňovat. Toustovače dokážou být pěkně pekelný. Počkej, přestaňte. O můj bože. Chleba se hejbe tak retardovaně. A co jsem čekal od chleba, že jo? Chleba je prostě jenom chleba. Můj bože, on má úplně záchvaty. Přestaň, kamaráde. Ok, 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 to je dobrý. Ne, to není dobrý začátek. Na čem přesně teďko drží? O! Oh! Ne, skoro. Ne, chytni se. O ne, já jsem v kočičí. A fuj! Běž pryč, ne lidi, ne. Já to už nechci dělat znova, kurník. O můj bože lidi, konečně, yes, konečně jsem tam. Konečně se mi se podařilo tam dostat. Woo! Počkej, jak Ečko? Ok, tak to je trošku jako skem, ne? Já dostanu Ečko za to, že jsem to zvládnul. Víte, kolik mi to dalo? Mně trvalo 21 minut udělat první level v téhle hře. To, takhle poznáte, že to bude dobrá hra, ok. Ok, jsme teďko v nějakém pokojíčku, výborně. To vypadá jako přesně místo na to, kde by se měl opíct chleba. Vypadá to rozhodně rozumějc. Ok, na čem se budeme vůbec opíkat? Na radiátoru? Mimochodem, tamhle, jak vidíte to svítící, to vám dá takovou nesmrtelnost, když vy to seberete, že jste jako nekonečně poživatelný. Ok, tady byla. Wow, tady byla solidní party. Já přemýšlím fakt, kde se tady mám opíct. Myslíte, že ten radiátor tamhle bude způsob? Ok, hele, musíme to otestovat, jo. Já bych nejradši tady zůstal u svého tatínka chlebíka, ale omlouvám se, to jsem nebyl. Víte, co je nejlepší, že tady můžete rozbít, co chcete, jo, protože nikdo nebude podezřívat chleba. Samovolně opečený. Ups, rozbil jsem pivo, to je mi fakt líto, to jsem fakt nechtěl. Počkej, zase musíme držet, jo. Zase musíme držet. Fuj, tam jsou. Tak myslíte, že tamhle to bude čistý? Ten koberec nebo co to je? Okay, možná se na něj zkusíme lunchnout, takže takhle. Takhle a takhle a opla. Ok, to není čistý. Ne. Ok, tak to nevím, jestli stihnu tam někam dojít. To nevypadá dobře, lidi. Ok, tohle a wow, a kočičí škrabadlo je čistý. Ok, tahle hra má velice divný standardy, tak tohle je jiný parkour. O můj bože. A ne, jsem to roztočil. Chytni se, hej, monce, lidi, on se nechce chytnout. O můj bože, jo. 30%, tak to nevypadá vůbec dobře s náma. Ok, tohle je konec. Ono je, jakmile jste, lidi, ono. Fakt to nejde ovládat, to je hrozná hra. Ok, dáme tomu ještě jednu šanci. Ok, zkusíme tady udělat YOLO jump. Opla! Chyť se na tom gauči. Šikovnej. Ok, gauči evidentně čist. Kamo, ty vole, tak text to totálně přijal. Ok, RT, který to je? To je ten spodní. Jo, dobrý. Ono, když se fakt chcete soustředit na to ovládání, tak je to extrémně těžká hra najednou. Když nechcete jenom button mashovat, ale jo, kdo to hraje jinak. Tak RBčko, to je to nahoře. Paráda, lezem nahoru, lidi, lezem nahoru. To je hlavní znak toho, že něco děláte dobře. RT, co je RT? Já nevím. Ok, nevadí, vezmeme to tady po krabici. Ok, paráda. Po asi 10 letech jsem se dostal sem nahoru, prosím, nepadej, ne. Ok, dobře, možná tam ani nemusíme. Zkusíme to tady prolíst tady vzadu. Ježiš, to by byla taková sranda bejt koberec, chleba, chleberec, já ale nic nevidím. Ok, to není vtipný, tohle není vtipný, hro. Ok, jestli si myslíš, že tohle vtipný, tak fakt není. Op, já jsem zapadl pod sedačku. Ok, tohle by na 100% nikdo nechtěl žrát. Ok. Pojď. Opleskej se, tak to je ono. A ještě nahoru, pojď, chytni se. Ne, kamaráde, to není dobrý začátek, ok. Já lidi, z téhle hry jednou fakt jako ztratím rozum. Ok, to je správný způsob, jo! Jsme u skleníček, nevím, proč jsem z toho tak jako nadšený, přitom mi to reálně fakt nedá žádný progres, ale omlouvám se, pozor, s dovolením. Ale to je Kristovi, pro Kristovi rány, to je příšerný level tohle. Ne, je krásný, já se omlouvám, že jsem ho zdisoval, protože teďko půjde určitě proti mně. Ok, dobře, talíř musí stranou, ne, nevede. Prosím, tohle mi nedělej. Ježiš, já jsem tam, kde jsem byl. Ok, to je úžasný, to je. Wow, lidi, já mám pocit, že já to nikdy. Já jsem věděl, že tahle hra je divná. Jo, já jsem to věděl, když jsem to. Já nebudu lhát. Věděl jsem, do čeho jdu, ale nevěděl jsem, do čeho jdu, jestli mě chápete. Absolutně jsem netušil, že to bude až takhle hrozný. Já ani nevím, jestli dělám nějaký progres. Okay, pozor, kelímky. O ne, já jsem se uchytil! Ten kelímek mě sabotoval, on mě vzal sebou. Kelímek, proč jsem tomu řekl kelímek, pro boha. Okay, si, běž dolů, kamaráde. Prosím, běž dolů. Děkuju, ať se tady můžu chytit. Poslední grip!
ne. Tahle hra mě testuje. Tahle hra mě testuje, lidi. Dost intenzivně. Oh, wow, ok, takže ono, když třikrát chcípnete, nebo kolikrát, tak se vám tady objeví zázračný máslo, nebo co to je. Dobře, dobře. Jsem rád, že ta hra myslí i na lidi, kteří jsou úplně retardovaní. Let's go. Ok, jsme u radiátoru. Oh, viděli jste ten MLG jump? Ok. To už asi tak MLG nebylo. Ok, ještě jednou. To na... Máme tomu ještě šanci. Ok, proč tam? Možná se musíme, Ok, to byl krásný flip vedry. Teď ještě, hopla. Oh ne, my to musíme víc komitnout. To musíme. Ok. Tak to byl jiný parkour. Oh můj bože, já to dávám tak extrémně dobře, ale nevím co, nevím, něco dělám dobře, ale nevím co přesně. Fajn, jsem na radiátoru. Proč mám takový pocit, že jsem tady absolutně zbytečně, když tady se nikde nedá opíct. Co je to na tom okně? Lidi, já vůbec nevím, kde bych se v tomhle levelu měl opíct. Já jsem se celou dobu snažil dostat sem, ale... Ale tady není naše řešení. Ok, musíme dál hledat. Možná ten radiátor jenom musíme nějak... Nemusíme prostě nějak vlíct třeba do něj nebo tak něco. Tady je ovládač. Ok, zkusíme. Absolutně se nejsem jistý, jestli tohle... Lidi, já jsem to právě zapnul. Já jsem právě zapnul ten ovladač. Viděli jste to? Ok, ok. Takže to je správný. Za chvilku se půjdeme už opíkat. Ej! My se opíkáme! Počkej, já potřebuji ještě správnou stranu. Tak, chyť se. Tak uděláme krásně jednu stranu. Tady dole máme procenta toho, jak moc jsme opečený, jakožto chleba. A pak se budeme muset pustit. A teď opíkáme tu druhou. Oh můj bože. Ok, 75% je ještě málo. Dobrý, my jsme naštěstí vymysleli způsob, jak opíkat obě. Tak 93, krásně to hodíme na 100%, oboje 98, 102. Ok. Ej! Krásně, ej, zas na Ečko, to je krásný, ok, ne, to bylo Ačko, lidi, to bylo Ačko, to vy jste jenom neviděli. Ok, dáme si poslední level, bože, tahle hra je takovým zvláštní, je to trošku Getting Over It, jo, je to jeden, je to takový Getting Over It 2 trošku, ale, kde jsme, teď jsme v ložnici, oh, můj bože, někomu jsem spadnul na postel, dobrý, postel je safe, trošku se divím, upřímně u mě v pokoji je postel ta asi nejvíc kontaminovaná část celého pokoje, já jsem překvapený, že to tady je v pořádku, každopádně, nahodíme parkour mod, já už to dávám tuhle tu hru, každopádně, kde jsme se tady mohli opíct. Okay, zkusíme to tentokrát dát bez těch cheatů. Bez takového toho bonusového. Ok, kamo, tak seš jako v čudu. Nebudu ti lhát. Dobrý, krásný čistý play. Ok, to není bezpečný. Ne, neklepej se! Já chápu, že vysi... Chyť se, zvedni se! Idioto! Ok, absolutně nevím. Pojď, chyť se, RB. Oh můj bože, lidi, vidíte ten parkour? RT, tak LT, cokoliv. LTE! Ok, hej kámo, ty jsi tam byl. Já se snažím čímkoliv chytit, abych se na chvilku mohl zadržet, ale ok, to není dobrý, lidi, to není dobrý, mě dochází grip. Tady nemám jak chytit, to je. Ok, tohle není. Ok, začneme vozdovat, tohle není zdravý pro nikoho. Hej, já fakt doufám, že ten člověk, který po mně tyhle ty opečený tousty žere, si je jako fakt užívá, protože nemá tušení, kolik mýho potu a slz prostě tohle to stojí, jo. To jsou fakt ty nejdražší tousty na světě. O můj bože, ten chleba na chvíli chodil. Vitamin C 100 mg. Tyjo, dobrý, dali si aj záležet s těma detailama, a.k.a. má to tady hromadu piv a vitamin C. Ten týpek fakt jako, to je takový, že prostě chlastáte se jenom, pak si řeknete, ne, měl bych žít aspoň trošku zdravě a prostě dáte si ten vitamin. Každopádně, teď zkusíme parkour. OK, zvládli jsme to, teď máme ale limitovaný čas, protože se musíme přesunout, OK, tohle je dobrý způsob, tohle funguje. Počkej, proč? Aha, ta zeď je špinavá, OK, to by bylo asi moc jednoduchý, že kdyby byla čistá, mě za celou dobu se neklepalo, mě se začalo klepat až na konci, tak jsem... A už tady máme zázračný máslo, a víte co? Já mám rád zázračný máslo, omlouvám se, ten obrázek jsem nechtěl schodit. Líbí, že jsem se omluvil ještě předtím, než jsem ho schodil. Já v tom vůbec nemám ten challenge, lidi, protože já to po každý, monte, přijde challenge je tuhle hru jenom hrát. O, vypla se mi kamera, protože je moc horká, to je úžasný. Ok, zkusíme to po okně, můj nejhorší na tom levelu je, že já popravdě ani nevím, kam vlastně já jedu. Já prostě, teda jedu, chleba nejezdí, chleba vlastně nedělá nic z těchto těch činností. Ok, tohle nevypadá moc zdravě. Prosím, přestaň. Hej, ten chleba je úplně retardovaný. To si děláš srandu. Tak vysoko ses dostal, aby si spadl jenom. Chlape, to není fakt.
It's not the way! Ty lidi, já to se mě srandu, já jsem se dostal nahoru, jenom bych zjistil, že se tam nedá nikam, že se tam tudy nedá nikam dostat. Tak to jo, tak to je úžasný, no. O lidi, já už to vidím, já už vidím, kam se musíme dostat, my se musíme dostat k té fucking žehličce. Ne, jak to udělám? Taky ta postel by měla být čistá, ne, ta zem není čistá, koberec není čistý, dobře, takže my to musíme vzít tady po té zdi a po těch poličkách. To je challenge, to je výzva. OK, udělal jsem jump všech jumpů, ale jsem teďko trošku zaseklej. Naštěstí, nekonečná výdrž mě tady trošku kryje v tomhle. OK, OK, tak teď obě pravý. Ne, kamaráde. Tak dolní, horní, dolní. A oh, nazdar kytičko, ani nevíš, jak rád tě vidím. Ahoj, dobrý. Fuh, OK, to by bylo. Tak teď musíme směrem nahoru, lidi. Teď musíme směrem nahoru. A ona kytka by mohla uhnout. Děkuju, kytko. OK, všechno propočítaný. O, oh, tam je, zdá se mi to, nebo to je moje stará dobrá kamarádka Marmeláda. Co to je? Fruit flavor jam. Ej, můj oblíbený. Mmm, toasty s jamem. To je, o, oh, ups. Jo, byl to můj kamarád. OK, nemůžeme to sjet celý na skateu třeba, bylo by to úplně úžasný, ale nevypadá to, že to ta hra podporuje. OK, skate musí dolů. Skate je nepřítel. Yes! Já na sebe mám namazaný ten jam. Oh, tak to je úžasný. To je úžasný, lidi. To je úžasný. Já jsem tou s jamem. Oh, ne, pane. Fuh, já fakt chci být opečený. OK, tohle je ten největší commitment, co jsem v životě do čehokoliv dal. Ze všech věcí, co jsem v životě dělal, jsem nikdy nechtěl nic víc, než jenom být opečený. OK, doufám, že jsem se trefil dobře. Nádhera, jsme na talíři, tak teď se musíme strefit. Oh wow. Oh ne! Náš streak je u konce, OK, to nevadí. Naštěstí nám to dává druhou šanci ta hra. OK, jsem znova nahoře, takže. Já se tady pomalu sešoupu ze stalíře. Jo, pomalu se sešoupem stalíře. A, musíme se připravit na dobrý odpal, OK. Nevypadá to, že nám teďko k tomu okolnosti přispívají. Si musíme tady udělat prostor okolo sebe. Ah, Beyblade, běž! Dobrý, vypadá to, že jsme se tady celkem vyčistili. Čistíme si okolí. Tak, a teď se musíme launchnout tak dobře, abychom doletěli ideálně až na tu žehličku. Přípravy a běž! Yes! Hoho! Viděli jste to klač chycení se, lidi? Viděli jste to? O můj bože, tenhle ten chleba je ten největší frér na světě. Dobře, takže LT, OK, to není LT, tohle je LT, RB, ale já se trošku bojím, že ta žehlička není zapnutá, jo, to já teda doufám, že je, doufám, že tady nebudu muset zapínat nějaký ten. Oh yes, 1%, 2%, dobře, takže tam musíme ideálně malinko víc. Tak a pojď na žehličku. Mimochodem, kamera je zpátky, nazdar, čus, a počkej, já potřebuji teďko. OK, zkusíme je chytnout tímhle se. Dobrý. Takže pomalu získávám procenta na jedné straně, dokonce i na druhý, nevím, jak se mi to daří. Takže pomalu se opečem tady na 100%. OK, jak to vypadá? Dobře to vypadá. Oh, počkej. Zas do toho nedávej tolik energie, já chápu, že jsi nadšený, já chápu, že to myslíš fakt vážně. Tak pomalu, ale jistě to zvládáme, lidi. Protože se možná ani nepřipalíme. Obě strany děláme rovnoměrně, OK, to komu se tohle u toastu kdy povedlo, ha? Zároveň. Jo, zároveň, já jsem si, okej, ne, jedna jde trochu víc, ale mi ta druhá, ne, máme spalnou jednu část, okej, potřebujeme LBčko, wow, to je nádherný toast, to je fakt nádherný toast, to je úplně ukázkový, přesně takhle by mělo být, okej, přesně takhle miluju svoje toasty, okej, zkusíme to ještě takhle, to by mohla být ta druhá strana, nádhera, tam děláme takový divný pruh, jak moc musíme, okej, 98, a teď pustíme tohle a uděláme jenom tohle, ano, nahoru běž. 94, 95, 96, to bude dobrý. Krása! Nejlíp opečený toast na světě. To byla katastrofa, to byla totální katastrofa tohle. My máme na všem Ečka, máme nulovou, máme 64 deliciousness, to bylo za ten jam, co jsme na sobě měli. V každém levelu můžete nabrat trochu toho jamu, nebo trochu nějakýho vylepšení. Každopádně holy shit, tahle hra je těžká. Každopádně tohle je story mod, dostali jsme se do středy, ještě jsme neudělali zbytek týdne. Případně bychom příště mohli kouknout na zbytek týdne, lidi. Případně pokud vás I am Brett, a.k.a. já jsem chleba bavilo, určitě ocením, že vidíte palec hore a uvidíme se u dalších videí. Mějte se krásně, lidi, zatím čau.